Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase docent Martin Konvička a já ho tímto vítám. Pane docente, dobrý večer. Dobrý večer, pane redaktore, dobrý večer, milí posluchači. My jsme se tady posledně bavili, když jsme spolu měli poslední pořad, tak jsme se posledně bavili o vašem pohledu na koronavirus, na tohleto, protože to bylo z počátku té veliké pandemie. Vy jste si dokonce o tom hovořil s nějakými virology a epidemiology. Jak byste hodnotil ten průběh toho u nás a ve světě, protože počet těch mrtvých třeba ve Spojených státech je, to je teda, nebo v Brazílii teď to taky dostá, je to síla. Tak jak to vidíte teď po tom čase, co jsme se neslyšeli? No, jak to vidím? Pro Česko to vidím dobře, s tím bych především předeslal. A nebo řekněme pro tady tuhle středovýchodní Evropu, postsocialistickou Evropu, nebo jak se nazveme prostě pro Evropu, řekněme, na východ od Labe. A opravdu se zdá, že ta vlna nás opouští, padá, klesá, či jak to říct. Naopak ve světě bych to viděl tak, že opravdu světem se valí velký průšvih, takhle bych to řekl. A je opravdu zajímavé, že nejhůře postižené, nebo zajímavé, ono na tom nic zajímavého není, není to nic překvapivého, ale krásně se ukazuje, že nejhůře postižené jsou ty země, jejichž vlády z nějakého důvodu na tu věc kašlali, mysleli si, že jsou prostě mocnější než příroda, že je jen tak něco nezvyklá, či jak to říct, a bohužel, to jsou často, řekněme, političtí vůdcové, kteří nám byli sympatičtí. Teď myslím Borise Johnsona, Donalda Trumpa, brazilského prezidenta Bolsonara, a u kterých opravdu se zdá, že nějaká taková ješitnost, nebo jak to říct, nedostatek pokory možná ze strany těch vládních představitelů v podstatě způsobil, že jim to, tak říkajíc, bouklo do ksichtu a že mají opravdu velký problém. A další země, které mají velký problém, jsou samozřejmě země, které takovým nějakým způsobem si mysleli, že to přejde, nebo že to je důchodová reforma, což bylo, že víme to, země jako Německo, Švédsko, pravděpodobně úplně nejhůře postižená země v přepočtu na počet obyvatel Belgie, že jo, ano. Která opravdu ukazuje, že co ukazuje, nemám to teď úplně sformulováno, ale řekněme, ukazuje, že civilizační návyky, které rezignují na ochranu slabších, to je ono. Jakmile si nějaká země myslí, že prostě s dějinami přečůrá tím, že se vykašle na ochranu slabších, tak ta země padne. Protože marno lidská civilizace v podstatě začala ochranou slabších. Jo? A když si budeme myslet, že tohle nemusí být a že bez toho to půjde, tak teď se nádherně ukazuje, že to bez toho nejde. A asi nejkrásnějším příkladem je ono nešťastné Švédsko, které je občas dávano tady pochybovači, a já jim říkám promořovači, že jo, dřív se jim říkalo chřipečkáři. Švédsko je občas vyzdvihováno jako příklad, že ono to přece jde bez karanténních opatření, vždyť přece tam nejsou žádné restrikce a žijou, že jo, a skoro nikdo neumřel. Mají asi 10x více mrtvých než ano, 10x. Ale pozor, občas slyšíme, skoro nikdo neumřel a mají zachráněnou ekonomiku. A teď se objevily první jaksi ekonomická čísla a ta ukazují mimo veškerou pochybnost, že mají tu ekonomickou situaci paradoxně stejně špatnou, ne-li horší, než země, které opatření provedly. A ono je to totiž, když se nad tím zamyslíte, naprosto logické. Tu ekonomiku totiž neničí, nebo neohrožují nějaká karanténní opatření. Ekonomiku ohrožují, řekněme, na jedné straně špatně prováděna nebo špatně promýšlená opatření a na druhé straně nejistota. Nejistota a strach a v podstatě ztráta víry v budoucnost. A teď si vezměte, že žijete v zemi, milí posluchači, kde vám vláda dá naprosto jasně najevo, že se nebude starat o slabší a ohrožené, že bude tajit data, že nebude testovat tu nemoc, že prostě se na své obyvatele vykašle. Jo?
Tak jak může v takové zemi jaksi se radostně pracovat a radostně utrácet, protože ekonomika není jenom o práci, ale i o utrácení. Nebudete radostně utrácet v zemi, kde vám dali jasně najevo, že váš, že prostě navzdory všem proklamacím, navzdory všem kecům o humanitární velmoci a podobně, že se kašle na vlastní občany jaksi za bílého dne a ve světle ramp. Tady je krásným příkladem, nebudu ta čísla teď hledat, ale najděte si třeba na Worldmetru, kolik Švédsko dělá testů té nemoci ve srovnání s celkem kteroukoliv jinou zemí, já nevím, s Českem, Maďarskem, Německem, to je úplně jedno. A zjistíte, že to Švédsko dělá těch testů tak nějak na úrovni prostě chudých středoamerických zemí, jo? Nebo severoafrických zemí. Prostě maličko, maličko pro, v přepočtu na počet obyvatel asi třikrát méně než my, jo? To bohaté Švédsko. A těžko si představit jaksi lepší důkaz toho, že ten systém tam na ty své občany už úplně kašle. Jo? A v takové zemi se samozřejmě utrácet, pracovat, rozvíjet, podnikat nedá. A to se nádherně ukázalo, že zkrátka a dobře, země, která dá přednost záchraně ekonomiky před ochranou svých občanů, zničí svou ekonomiku a ohrozí své občany. Tak ono v dnešní době globálních ekonomických ukazatelů a propojenosti globálního propojenosti celého světa jednotlivých států je celkem logické, že jestliže jedna země nechá otevřený fabriky, vyrábí, tak nedá subdodávky od jiných zemí, protože to známe, že se to většinou vozí z Asie a tak dále, kde to zastavili, tak bylo celkem logické, že se ta ekonomika u tom Švédsku musí zákonitě zastavit. Ale mě by zajímalo, pane docente, vy jste přírodovědec, jiná otázka. Konkrétně u toho Švédska, tam v těch slamech, těch no-go zónách, to řádí hrozně moc. Stejně tak nejhorší jsou na tom postižení ve Spojených státech, konkrétně v New Yorku, černoši, protože tam z každých 10-8 zemřelých lidí, tak z 10-8 je to černochů. A přitom, jak jsou informace z Afriky, tak tam se nic neděje. O tom už jsme mluvili a prosím vás pěkně, ale já jsem rád, že se na to ptáte a rád to připomenu. Já jsem měl od samého začátku, od kolegů, kteří do Afriky cestují a mají s Afrikou úzké prostě vazby pracovní, takových máme v Budějovicích poměrně dost na fakultě a na Akademii věd. Od začátku jsem měl informace, že Afrika najela na neuvěřitelně přísná karanténní opatření vůči jaksi vnějším zemím. A v době, když se tady ve střední Evropě ještě nedělo nic, v Itálii se začínalo umírat a tady tak nějak pozvolila, tady se říkalo, jezděte klidně na lyže, pamatujeme si na tu dobu, řekněme polovina února, tak už v tu dobu v nejmenované západoafrické zemi přiletěl tam kolega z Evropy. Jo? A to ještě v Evropě tolik neřádilo, ale okamžitě se ho ptali, byl jste v Číně, byl jste v Itálii, kde jste byl, nemáte teplotu a takhle se ptali všech. Jo? A dokonce z toho letadla, které letělo z Lisabonu, několik lidí v té chudičké africké zemi okamžitě jim vytírali nos na testy. Což známe, protože prostě měli jaksi cestovatelskou anamnézu, že mohli být v nějaké podezřelé zemi a okamžitě je izolovali. V té zemi na letišti, a teď představte si africkou zemi, tam někde u Gvinejského zálivu, nejbližší testovací laboratoř bude někde v tom Lisabonu nebo v Jihoafrické republice. Jo? A oni opravdu řekli, tady si počkáte na testy, anebo můžete letět zpátky. A to dělali africké země, prosím vás pěkně, v polovině února. To tež dělala například Papua Nová Guinea nebo některé tichomořské ostrovní země. A my můžeme tady kroutit hlavou nad tím, jak to ví, kde na to přišli, ale pro boha, to jsme je naučili v 50., 60., 70. letech my, když jsme eradikovali pravé neštovice, jo? Když jsme tam zaváděli očkovací programy a podobně. A ty země mají zkušenosti, rozumíte, tu ebola, tu horečka, dengue, oni vědí, že tohle věci jako nejsou sranda. A že jestli tam mají nějaký epidemiologický plán, třeba napsaný v 60. letech, to je úplně jedno, tak se podle něho prostě jede
a nikdo nekecá, že je omezována jeho svoboda a že je omezována ekonomika a podobně, protože prostě mají ještě v živé paměti jaksi prarodičů nebo rodičů, jaké to bylo, když jsme tady naposledy měli, a teď to je úplně jedno co, choleru nebo neštovice nebo něco podobného, a že to fakt není sranda, když umírají lidi na ulici a přetíží se to jejich chudičké, i takhle přetížené nebo i takhle bídné zdravotnictví. Jo? Já samozřejmě těžko říct, ony ty zprávy jsou, všichni víme, jak je to dneska se zprávama, kor ze zemí, které zavřely hranice a které kromě nutných prostě nějakých obchodních, nějaké obchodní výměny prostě zastavili všechno. Jo? Mm-hmm. Ale já jsem nakloněn věřit tomu, že to tak aspoň částečně je, že se opravdu ty země snaží. Ono to totiž, co si budeme povídat, na to nepotřebujete žádnou high-tech technologii nebo zdravotnictví. To jsou opatření, která fungovala ve středověku. Jo? Rozumíte? Izolovat lidi, omezit styk lidí, lidi, kteří se mohli nakazit, dát do karantén. To prostě neobjevujeme nic nového. Jo? Jsou to věci, které mimochodem naposledy byly v českých zákonech, nebo ne v zákonech českých, ale v zákonech zde platných za Marie Terezie. A Rakousko na karanténu vyloženě oprášilo předpisy z dob Marie Terezie a jeli podle nich, nemuseli nic nového vynalézat. Jo? A protože ta Marie Terezie měla k těm velkým morům třeba 100 let, jo, od té doby uplynulo. Ale ty africké země, ano, ty africké země si to taky pamatují, těch posledních třeba 50, 30, 20 let. Jo? A tím pádem prostě vědí, co mají dělat. A zaplať pambu za to, jo? Protože samozřejmě, kdyby to tam bouchlo, tak tam nějaké zdravotnictví a podobně by asi fungovat moc nemohlo. Na druhé straně je jisté, že tam je ta ekonomika jednodušší, jo? Nejsou tak závislí na mezinárodní výměně, mnohem více toho vypěstuje, prodá, skonzumuje doma, takže to je pravda, že země, do které lítají dvě letadla denně, zavřou jaksi hranice snáze, než země, kam lítají 100 letadel za hodinu, že jo? Co si budeme povídat. Ale zkrátka dobře, tyhle ty vyloženě chudičké africké země a chudičké země, řekněme Tichomoří, se opravdu snažili a snaží. A teď mi vysvětlete jednu věc. Minulý týden, nebo tenhle ten já týka mám v tom díky tomu, že jsem furt zalezlej, tak se objevila u nás informace, že v Německu nějaký Afgánec, migrant, pobodal svoji přítelkyni, sebral dítě a utek a ujel v autě a chytli ho na znáš žádost německých policistů, ho chytli v České republice. No, jasně. V době, kdy český člověk nemůže ani ven, ani dovnitř, jsou lidi, kteří jsou v zahraničí a nemůžou se dostat domů, protože nemají ten certifikát, že nejsou nakažený. Tak jak je možný, tvrdilo se, že máme zavřené hranice, jak je možný, že tohodle toho Afgánce ta policie chytla až někde ve Středozemí, tedy ve střední tom, že si projel? Já jsem se nebyl podívat na hranicích, jak je těžké nebo lehké projet. Zjevně to s tím zavřením nebude až taková sláva, jak se asi říká. Ne. Zjevně ne, ale druhá věc je, že ti šílení blázni z Berlína a Bruselu pořád chtějí vozit, že jo, migranty. Do Německa přijeli nějací ti sirotci v několik týden, to je dva. Ano. S velikou slávou do Německa přivezli sirotky v zastoupení snad to bylo na 8 chlapců, dvě dívky a všem bylo zjevně 20+, že jo, všem teda papírově jim je vždycky 17, to se ví, že jo. A dělat něco takového, to znamená vozit lidi, o kterých jak si mnoho nevíme, je pochopitelně sebevražedné riziko i v době jaksi normální. A dělat to v době pandemie je, abych tak řekl, totální výsměch nejen tomu svému národu. To my víme, že špičky západní Evropy už se svým poddaným vysmívají, jo? Ale on je to v podstatě výsměch i mezinárodnímu společenství. Protože to zase platilo od jak živa, že prvním pravidlem pro zvládání epidemie je zavřít hranice, pro Bůh. Jo? Ne proto, že by se ta epidemie té hranice bála, ale přece jenom, když ten problém lokalizujete do nějaké definovatelné
jednotky, to znamená třeba do státních hranic nebo krajských hranic nebo jakkoliv jinak, tak je ten problém řešitelnější, než když se vám rozplízne po světě, že? Takže tohleto, to, co v podstatě dělá ta západní Evropa nebo ty jejich špičky, to už není jenom urážka, abych tak řekl, Evropanů. Ona je to urážka i té vlády toho Beninu nebo Gabonu nebo Nigérie, jo, které se prostě vlastně snaží taky, jo, a taky nikoho nepouštějí dovnitř ani ven a tak dál. A my si tady děláme tenhle ten bordel doslova, jo. A samozřejmě proč to je, to co si budeme povídat. Já jsem přesvědčen, že v německých špičkách, belgických, nizozemských a podobně opravdu převážila ta představa, že to je ta důchodová reforma, že to je eugenika na velké úrovni čínského čerta a že tam o nějaké německé, belgické či nizozemské daňové poplatníky už dávno nikomu nejde. Jo? Takže uvědomme si jednu věc a to, když si to uvědomíme, tak se nám bude, řekněme, lépe přemýšlet o těch věcech a to je, že ty echt západoevropské vlády se opravdu staly nepřáteli svých lidí. A někde se tvrdě poučili a začali se aspoň v té epidemické době chovat rozumně, tady bych vyzvihl Francii, kde vlastně, co si bude, to je Španělsko, kde, co si budeme povídat, francouzský prezident Macron ještě někdy začátkem března se nechával fotit s manželkou v divadle, říkal, život musí pokračovat, jak pokračuje, že jo, pak jim to bouchlo do ksichtu a dneska mají ve Francii, už uvolňují pomalu, ale měli ve Francii prostě předpisy nebo opatření, proti kterým to naše bylo opravdu, tady nebyly žádná opatření proti Francii nebo proti Španělsku, jo, a prostě poučilo je to, a protože si asi uvědomili, že bez těch podaných by taky nebyli nic a že to opravdu není dobrý, když jim vymřou lidi, ale zdá se, že Německo, Belgie, Švédsko se poučit nehodlají. Bude to souviset i s tou migrační otázkou nějakým způsobem. Ono je to nekorektní, ale kdo ví, možná si říkají, tak když umírají ti chlapíci z těch no-go zón a z těch divných předměstí, tak jak si umírají, to není tak úplně naše starost. Jo? Situace je složitá, nevím, jaká je ta úvaha zatím, ale vozit v téhle té situaci prostě po Evropě migranty je šílenství a teď nejenom kvůli Evropanům, nejenom kvůli islámu, ale protože to je prostě porušení jakýchsi pandemických pravidel, která lidstvo uznávalo přinejmenším od dob císaře Justiniana. No a tady máme Itálii, která to teda schytala opravdu pěkně a přesto Italové, ty se nesmějí zhnout, nikdo nesmí tam, nikdo nesmí ven, je to naprosto v pořádku, uzavřené hranice, ale neustále přijímají lodě německých neziskovek, které tam dovážejí ty migranty. A oni, to tež do Řecka, tam jim to cpou, Řecko se tomu brání, a tam jim to cpou na ty ostrovy, tam už se to rozměhlo, ten koronavirus, a oni tam teďka protestují, že chtějí na pevninu. Je to v podstatě nelogičnost, že evropské lidi jsou přísně, řekl bych, karanténou postiženi, ale těhle těch lidí se to nedotýká. Těch se to tak netýká. Nelogičnost. Samozřejmě všechno, co se děje v Evropské unii, je jedna velká nelogičnost. Jo? Ale jsou to asi dvě rozdílné věci. Vemte si, italská vláda, to je vláda, která byla vlastně sestavena proti Salvinimu. Ano. Promigrantská, proevropská vláda. A nyní ta vláda přemýšlí o nějakém rozvolnění v styku s Evropskou unii, odchodu z unie a podobně, ale současně asi se nechce vzdát toho promigračního etosu, to je něco prostě totálně podivného. A co se Řecka týká, tak tam jsme dneska svědky vlastně reálné války s Tureckem. Ovšem války vedené jinými prostředky, než jsme byli zvyklí v těch minulých válkách, že jo. Viděli jsme ty nenásilné snahy asi 40 tisíc mladíků překročit hranice, že jo. Teď vidíme neustále provokace kolem těch ostrovů, námořní provokace, letecké provokace, vznášení požadavků mnichovanského typu. Ano. Že ano. A vidíme neuvěřitelně pevně stojící řeckou vládu a řecký národ. A pozor,
jejich spojence, kteří se, že jo, spojence poznáš vždycky v nouzi, že? A tady se jako spojenci ukázali, spojenci Řecka. Bulhaři, Srbové, to nikoli překvapivě, ale už překvapivě i Rakušané a zase nikoli překvapivě Maďaři, takže nám vzniká taková nějaká, řekněme, podunajská koalice, která je schopna, nebo ukázala, že je schopna se postavit jak Berlínu, tak, tak Ankaře. A, ale jinak tam, tam se neděje v podstatě nic jiného, než, já bych řekl, válečné operace, při kterých se nestřílí, ale při kterých se dělají takové věci, jako posílají nakažení lidi přes hranice a podobně. Ano, je to zatím válka bez výstřelu, ale zase na druhou stranu Turecko, i když se tam Američani snažili kdysi vyvolat puč proti Erdoganovi, tak na jejich straně stojí Amerika, protože ta už dokonce do svých námořních map, podle které se řídí americké válečné námořnictvo a podle smlouvy v NATO mezi jednotlivými státy má americké námořnictvo právo vstoupit na členské státy NATO s vojskem i loďma. A tam se všechny ty řecké ostrovy, které Turecko označilo jako svoje, i když jsou vždycky řecké, jak obydlené, tak neobydlené, dokonce i některé významné rekreační oblasti, tak tam jsou na amerických mapách námořních zakresleny jako turecké, jak to oni požadují. To znamená, že tam jako členu NATO Američani klidně můžou proti Řekům, paradoxně taky členu NATO, ale můžou tam poslat ty válečné lodi s tím, že oni přece nejedou do výsostných loď státu, který si to eventuálně nepřeje, ale do výsostných vod státu, který je s nima na jedné lodi v tomto momentě. Je to velmi nebezpečné, nemyslíte? No, velmi nebezpečné především je, že je vidět, že ve Spojených státech je jakési dvojvládí, nebo jak tu situaci nazvat, že zkrátka prezident Trump zjevně nemá ty silové složky dostatečně pevně v rukou. Jo? A ono není divu, protože od doby prezidenta Bushe mladšího, pak Obama, že od dvě období, se ty silové složky cíleně infiltrovaly různými exponenty muslimského bratrstva. Ano, že jo? Ano. Vždyť měli šéfa CIA, o kterém se podezřívalo, že je tajný konvertita k islámu. Měli tyhle, teď nevím, jak se jmenoval, měli všechny tyhle ty průšvihy jeden za druhým, že jo, manuály FBI pro protiteroristický boj, nebo jak to nazvat, v jednu dobu musely být odstraněny z knihoven a z manuálu všechny zmínky o islámu a islámském fundamentalismu za Obamy. Jo. A zjevně prezident Trump není, nebo nebyl za své první období schopen tady s těmahle věcma udělat pořádek. Z toho jsou ten deep state, jak se tomu občas někdo směje, oblíbený výraz pana Hájka, šéfredaktora Protiproudu, ten deep state, ten, nepředstavujme si pod tím nějaké spiknutí nebo něco takového, ale představujme si prostě celý ten aparát těch tajných služeb, vojenských služeb, ministerstev, který je prostě zvyklý dělat kšefty s tady těmi, kamarádi tady s těmi, a nebude se prostě otáčet jenom proto, že voliči si to nepřejí, že jo. Nakonec u nás máme úplně stejnou situaci, máme u nás toho nejvyššího špiona, jak mu prezident Zeman říká, čučkař, že jo, toho Koudelku. A Koudelka, že jo, který nebyl schopný tady za 10 let vidět žádné pronikání Mohamedánu nebo tak, tak bojuje, mám pocit, že bojuje s panslavismem a s příliš proruskými učebnicemi, že jo. Tak to je ono, to je ten deep state. A co si budeme povídat, aby jsme nenadávali jenom na ty Američany, jo. Náš prezident a náš premiér nebyli schopni s tady tímhletím Koudelkou si vytřít podlahu taky. Takže si uvědomme, že ta samá situace je i tady. Ano. Voliči si můžou zvolit prezidenta, který má nějaké názory, ale náš český deep state, reprezentovaný navíc těmihle šašky, jo? Uvědomme si, že to nejsou nějací jestřábi, nějací prostě drsní chlapci z Wall Streetu nebo tak. Jsou to prostě tihle mamlasové, ovšem všichni napojení na Aspen Institute, všichni napojení na Sorosovy prachy, jo? Všichni zvyklí fungovat tady na těchhle z těch večírcích, rautech a konferencích, a ti si jedou svoji a říkají, no, se to nějak přežene, nějaký Zeman a nějaké tady demonstrace nebo kýho čerta, a my si pojedeme svoje. Jo? Takže
jakákoliv snaha o nápravu tady v téhle zemi asi bude muset vést mnohem radikálněji než k nějaké volbě kohokoliv a bude muset mířit na tyhle ty hluboko zakopané pozice ve státní správě, v médiích, v silových složkách. Především neziskovky. A co říkáte, pane docente, na ruského agenta s Ricinem, který přijel, ono už to bylo v březnu, a on se to dozvěděl novinář Kundra z Respektu, mimochodem to je taky Bakalův, dřív to bylo Schwarzenberga, teď je to Bakaly. Co bych na to povídal, že pravděpodobně všichni ruští agenti, kteří k nám přijedou, jako první úkol, mají za úkol se hlásit novinářům z Respektu, že jo, to vypadá za prvé. Ano. Za druhé, mám pocit, že tady byla jasná jaksi refutace ze strany ruské diplomacie, kteří jsou schopni ukázat, kdy prostě přiletěl poslední diplomat, kdy přiletělo poslední letadlo, takže je to prostě naprostý halucinózní výmysl kluků z Respektu a prostě v neposlední řadě takhle. Ten Kolář, jo, to je tak malá a trapná ryba, že představa, že supervelmoc posílá prostě nějakého Jamese Bonda zlikvidovat Koláře, je jaksi naprosto absurdní, jo, co si budeme povídat. Jistě, a ano. Kdyby už ta supervelmoc se chtěla nějakého takového mamlasa zbavit, jo, tak si podle mě najde v prvním nonstopu prostě nějakého pokerovaného krimoše, dá mu pětku a řekne tamhle toho hajzla prostě sejmí. Jo, ale mi to teď došlo, oni jsou zavřené ty nonstopy. No jo, pane redaktore, tak pak je to jasný. Pak má Kundra pravdu, protože když jsou zavřené ty nonstopy, kde by se scházeli tihleti frajeři, tak je jasné, že museli poslat speciál, protože že jo, dneska se nezbavíte Koláře, když se kriminálníci nikde nescházejí, když jsou všichni v karanténě. Zítra by o to bylo Respekt napsat další pokračování, že jsem právě potvrdil jejich hypotézu, jo? Protože krimoši jsou v karanténách, takže nezbylo, než poslat samotného prostě nejvyššího agenta a být Kolářem, tak teda jako tohle je vážný. Teď ale ono se... Jak jsme na to přišli, pane redaktore? Ono se nejedná jenom o toho Koláře, ale i o toho... Tam k němu se snad, mně se úplně příčí v hrdle slovo člověk ve spojení s tím Novotným. Pan starosta Řepory, tak mu říkejme, no nějak normálně, ne? Čuně, nebo já nevím, to je taky no je to docela z Růdička. Ten člověk, je to z Růdička. Dneska jsem se dočet, že i na radnici své v kanceláři má nějaký fet. Dneska jsem se to někdy dočet. On tak vypadá, že je občas fetovaný. Ale... Takhle, ale ono, tam je hlavně, uvědomme si jinou věc na nich. Oni bojují proti Rusku, že jo? Ano, se ano. Jo. A ten pojem jsem tady určitě taky použil, ale už je to pár let. Mně se hrozně líbí pro tohle pojem srap aktivismus. Jo, jako, protože Rusko opravdu dneska, dnešní Rusko je daleko a myšleno přes dvoje nebo troje státní hranice, teď bych musel počítat, a má úplně jiné, abych tak řekl, geostrategické, geopolitické a vnitřní zájmy, než obsazovat nějakou Prahu, jo? Proč by to pro Boha dělali, že jo? Jestli má Rusko nějaký reálný zájem tady ve střední Evropě, tak si troufám odhadnout, že to jsou podmínky pro férový biznis, prostě nakupovat, prodávat, pro řekněme férovou turistiku, samozřejmě ne teď za karantény, jo, ale prostě ty naše lázně a podobně vždycky zajímaly. A řekněme nebyt urážení, protože ono jako je fakt blbý, když jste ten největší stát světa, jaderná velmoc, a tady vás urážení, prostě nějaký tlustoprt prostě z Řepory, jo. Ale to bych řekl, že jsou tak veškeré zájmy Ruska tady v tomhle prostoru. Takže oni bojují, to ani není minulá válka, to je nějaká předminulá válka, co tihle chlapíci prostě prosazujou nebo nacvičujou. A smutné je, nebo spíše absurdní, že tady máme několik politických stran, které zastávají tenhle ten bizarní politický směr. Topka, ODSK, že jo, starostové. A přitom to je úplně bizarní, jo, bojovat proti ruskému vlivu
To je prostě něco jako bojovat proti vlivu Konga, jo? Pojďme prostě založit tady nějakou odbojnou bojovku proti Kongu, jako a najdeme nějakého konžského agenta mezi studenty, jo? S Ricinem, pokud možno, jo? To je, jo? To Rusko řeší úplně jiné věci, vztahy s Čínou, se Spojenými státy, ceny ropy, že jo? Blízký východ, jo? A pokud, prostě představte si, milí posluchači, že jste ruskej gasudar, jo? Co byste tak chtěli po Praze? No, aby tady mohli vaši lidi jezdit na dovolenou a aby se tady dobře dělali kšefty, ale to je vše. Uvědomme si to. Ono se totiž v podstatě jedná, podle mého názoru, a ptám se na váš názor, mezi lidmi, tím mainstreamem, který jim jde samozřejmě těmhle těm šaškům na ruku, i když je to, jak jste říkal správně, bizarní, tak vyvolat mezi lidmi negativní postoj právě k tomu Rusku, ke slovanstvu, a protože to dostávají za úkol. Jo? No, protože to je jejich zadání. Ono zase, tady je, ono je to fakt absurdní a směšné, ale uvědomme si, že tady jakýsi negativní postoj k Rusku samozřejmě byl, a oprávněně, že jo, 68. rok ano. Normalizace a tyhle ty věci, a jenže, jak aspoň já jsem to vnímal, ten postoj vyvanul někdy v době, řekněme, ukrajinské krize. Jo? Protože čeho je moc toho, nebo takhle, už jsem sám tady v tomhletom rádiu mockrát říkal, že když jsme dělali v 89. revoluci proti Jakešovi, tak jsme opravdu necítili zášť vůči Rusku. Moje generace. Já když dneska prostě vidím padesátníka, který nadává na Rusko, tak mu prostě mám chuť jako říct, se vzpamatuj, vždyť jsme byli rádi za Gorbačova a za ruské zprávy, které v 80. letech 7-8, prostě byly otevřenější než zprávy jaksi pražské. Jo? Byly někde mezi Prahou a svobodnou Evropou tehdy za Gorbačova. A takže na začátku 90. let jsme byli prostě rádi, že jaksi je od Ruska pokoj, a vždyť sám Václav Havel v americkém kongresu mluvil pěkně o demokratizaci Ruska a o tom, že Rusku třeba pomoci. No jo, ale to tam byl Jelcin. Ale to je úplně jedno, kdo tam byl teď. Jo, jasně, z hlediska Ameriky tam byl Jelcin, ale uvědomme si, že prostě z hlediska těch lidí, kteří tady Havlovi věřili, řekněme, tak všichni jsme přáli Rusku to nejlepší. Ať si, jo, každý za své, každý u sebe doma a hotovo, jo, proč bychom měli do Ruska se nějak rýpat nebo tak. A řekněme tady tenhle ten vztah takového toho trošku záští, trošku naštvání na Rusko, trošku tady byl, ale podle mého cítění skutečně jenom do ukrajinské krize. Protože když se Západ ukázal, že není schopen dodržovat dohody, že není schopen uznávat, řekněme, sféry vlivu, jo? Co si budeme povídat, z Huntingtona a jeho střetu civilizaci víme, že existují nějaké civilizační centra, a ta Ukrajina, přinejmenším východní Ukrajina, to tam měla k tomu pravoslavnému, to byla kolébka pravoslaví, kolébka vlastně ruské civilizace. Ano. Jo? My jsme se ji tady snažili uchvátit v podstatě. Tím se Západ naprosto demaskoval a naprosto strapnil. Podle mě dokonce od té doby se tady začínají objevovat, a opravdu od té doby, od té snahy propagandistické to Rusko očernit, se tady začínají objevovat otevřené, řekněme, sympatie k Rusku. A teď opravdu upřímně, na Rusku se dá najít mnoho špatných věcí. Ale to i na Německu a to i na tom Kongu. Jo, to prostě na čemkoliv. Ale taky se na něm dají najít prostě dobré věci. Je to země jako každá jiná. Jistě má svá specifika, ale to má každá země. Ale to, co jsme tady předvedli, prostě ta snaha vybičovat nějakou protiruskou hysterii nebo něco takového, je směšná, trapná a nedůstojná. Mám tam nějaké echo, ale dobrý, slyšíme se? Já to tady. Musím jo, už je to dobrý. Trošičku. Už je to dobrý. Tak povídejte dál. No to je celé. Chtěl jsem říct, že ta snaha je směšná, trapná a nedůstojná. A zavřel jsem si to, ale moc se mi teďkom líbila zpráva, že na Mendlově univerzitě v Brně, že Mendlova univerzita v Brně dostala grant na výzkum nebezpečnosti panslavismu.
Jo? Hmm. Já jsem, že jo, jako akademik si říkám, pro boha Mendelova univerzita, vždyť to je lesnická a zemědělská univerzita. Co tam chtějí, jo, rozumíte mi, tam je lesárna, zemědělka, možná ještě nějaká fakulta, tak na to koukám a vidím, že oni tam mají nějakou fakultu rozvoje nebo něco takového. Jo? To znamená klasický vůml, jo? Klasickou spolitizovanou fakultu, bez které se dneska neobejde ani lesnická a zemědělská univerzita. Vždyť to je takový návrat do normalizace, ale takové upatlané. No ano, je to upatlané, stejně jako byla ta husákovsko-jakešovská doba. Až tam to dostali ti naši liberální demokraté. Tak. Ano, je to něco neskutečného, protože oni Slovani dneska už nejsou Slovani, protože prý máme víc keltských genů, než to, no jsou to nesmysly, ale pane docente, vy jste přírodovědec. Pojďme teď trošičku na jiné téma. Já jsem tady včera měl Jardu Baštu a jeden náš posluchač nám položil otázku, zdali to množství těch větrníků, které je v Německu, tam na tom severu, severozápadě, jestli nám tady nespůsobuje to ohromné sucho, že tady neprší. Tak to. To Jak... ohromné sucho, že tady neprší, způsobuje spousta věcí, jo? A včetně věcí přirozených nejspíš, jo? Včetně věcí, se kterými nemá člověk moc společného. A to jsou dvě témata. Stav krajiny, klimatu a sucho a to podtéma tady těch větrníků, řekněme. A dneska máme 8. května, 3. května, jo, ale to je 2012, ach bože, a já myslel, že to je zpráva. No, no to, o to větší legrace. Vidíte, dneska v době sociálních sítí člověk pomalu neví. Dobře, takže to nevadí. To nevadí. Dneska jsem našel článek, o kterém jsem si myslel, že je týden starý, milí posluchači, omlouvám se, ale článek je z novinek, ale odkazuje se na studii v časopise Nature. Jo, to znamená pořád ještě jeden z nejprestižnějších multioborových přírodovědných časopisů. A teď koukám, 8 let stará studie, jo, a to je fakt trapné skoro, že jsem si toho nevšiml. Ta 8 let stará studie se jim, ne studie, ale článek z novinek, říká pád ekologické modly, větrné elektrárny vyvolávají změnu klimatu. Prosím vás pěkně, 8 let starý článek. Ono je to vlastně o to bizarnější. Já Ano. jsem na to téma teda viděl i novější studie, není jich málo, ale oč v zásadě jde. Tam jde o to, že ty větrníky promíchávají vzduch, laicky řečeno, a tím promícháváním vzduchu způsobují ohřívání teploty u země v noci. Jo? A teď po mně nechtějte, uměl bych to asi nakreslit, ale asi to neumím takhle říct do rádia na rychlo, ale tím se mění prostě srážky, proudy, stoupání, klesání a něco se tím určitě mění. Jo? Tím můžeme skončit. Já netvrdím, že to způsobuje nedostatek srážek nebo nadbytek srážek a podobně. Něco to způsobovat musí, protože prostě je to opravdu obrovská síla a obrovská, je jich zkrátka hodně a základní fyzika říká, že když bude někde energii z větru, mraku, kýho čerta brát, tak je někde bude chybět. Že? Ale takže teď se fakt omlouvám, že ta studie je 8 let stará, no to je skutečně neskutečné, ale ono to dává dost smysl, protože před těmi 10 lety ještě bylo možné takové věci publikovat a zkoumat, že jo, od té doby, co se jaksi z klimatického náboženství stal svatý grál, tak je čím dál tím těžší, řekněme, tyhle věci do těch nejprestižnějších časopisů dostat, ale pozor, to neznamená, že nevycházejí zase posluchačům vědeckých časopisů je hodně i dobrých a ono to v zásadě je tak, že nelze umlčet nějaký objev. Jo, jde ho třeba jenom upozadit, že vyjde v nějakém méně prestižním periodiku nebo tak, ale umlčet ho v tom reálném světě dneska nejde. Ale jiná věc je, co teda s tím klimatem a co teda s tím suchem. Jo. A tady bychom si měli uvědomit několik věcí. Především suché periody byly. Jo? A vždycky trvaly několik let, to je zajímavé. Ta poslední byla ta známá, že ano,
ve 40. letech, takhle to 40, 46, 47, 46, 48, 47, ano, 48. No, jak nám Sovětský svaz pomohl obilím. Ale tehdy prostě byla sucha opravdu katastrofálně, se prostě neurodilo nic, jo. A víme teda, že, vždy, že jsou s nějakou prostě přibližně 50 letou periodicitou a víme, že to není nikdy jeden rok, ale pár let v kuse. A je to pro průšvih. Nejpravděpodobnější vysvětlení, které já znám, ono možná už se dneska vylepší, říká se mu atlanticko-kontinentální oscilace. A jde v podstatě o výměnu mas vzduchu mezi, řekněme, středem Eurázie a oceánem, mm-hmm. jo, o rozložení tlakových výší a níží, která se nějakým způsobem posunuje z východu na západ. Pomaličku, jo, v rozmezi mnoha let. Takže jakoby chvíličku jsme tady na úrovni jižního Ruska a chvíličku jsme tady zase na úrovni, řekněme, západního Německa. Jo, my jsme prostě tak nějak v té pozici, že se to tak nějak přes nás velice pomalu převaluje. A s tím asi nic, s tímhletím se asi nic moc neudělá a jestli s tím něco dělají ty větrníky, to neumím říct. Ale víme naprosto bezpečně, a zase se opakuju, že se s tady těma, že se těm věcem dá nějakým způsobem předcházet hospodařením v krajině. A tady je dobré znovu připomenout, že na to naše vláda i ostatní evropské vlády kašlou. Že mají plnou hubu keců o boji s klimatem a boji s oteplením a podobně. Ale ty základní věci, které už tady se měly dávno, dávno, dávno stát a které by nestály tolik peněz, se prostě nedějí. A přitom pozor, zajímavé je, že na těch věcech se shodnou jak, řekněme, mainstreamoví ekologové, takový jako probruselsky orientovaní, tak řekněme disidentští zemědělci nebo ekologové typu inženýra Havláta. Jo? Oni, když je dáte do jedné místnosti, tak třeba v 10% věci se nezhodnou, ale v 90% se zhodnou. A zhodne se radikální ornitolog, jo? A zemědělec. Jo? Je to tak. A to je například, jezdíte krajinou pro Boha. Máme tady nějaký 1,2 miliony hektarů zmeliorovaných, to znamená odvodněných luk. Máme tady o třetinu zkrácenou říční a potoční síť. Jo, tyhle ty věci, které ve své době v 70. 80. letech, řekněme, když byla naopak ta vlhčí perioda, tak dávaly nějaký smysl. Jo, prostě tehdy bylo třeba tu vodu z té krajiny, řekněme, dostat. Jistě, když teďkom tu vodu zadržíme, tak riskujeme, že zase přijde vlhčí perioda, ale zase neriskujeme tolik, protože uvědomme si, on vám dneska zemědělec řekne, no jo, ale když odvodním tady tu údolní louku, tak tam pak třeba až zaprší nevjedu traktorem. Se ho zeptáte, no jo, ale tam jezdíš sklízet trávu, že? No jasně. A když bude mokrý rok, tak budeš potřebovat tolik trávy, bude všude se. No jo, teď ji potřebuje, protože teď je suchý rok, rozumíte mi. No, takže takže když bude mokrý rok, tak ji nebude potřebovat. Jenže pak by na to nedostal ty dotace, že jo, které dneska přikazují, aby se sekly všechny louky stejně a ve stejný den pomalu. Ať jsou v údolí, nebo na svahu, nebo prostě na temení kopce. Že jo. Ale, a zase jsme u toho začarovaného kruhu, že nějaké dotace dělané na nějakou průměrnou, vymyšlenou průměrnou situaci, která tady vlastně nikdy nebyla, že jo, tak, že ty dotace nás svazujou dělat věci, které jsou ekonomicky nesmyslné, ekologicky nesmyslné a podobně. Ale prostě co dělat se suchem, všichni víme a je, nebude víc pršet, jo, možná trochu, protože spravíme malý vodní cyklus a podobně, ale abychom zadrželi vodu v krajině, aby nám prostě neodtékala, aby se nám půda neměnila v hydroponický substrát, to všichni víme a jsou to ty samé věci, které souvisí se soběstačností v zemědělství, ty samé věci, které souvisí s lokálnější produkcí a co je důležité, ty samé věci, které pomohou, ať bude sucho, nebo mokro, nebo zima, nebo teplo. To znamená zmenšit rozlohy honů, pestřejší plodiny, menší podíl, nebo pokud možno žádný technických plodin typu kukuřice do bioplynek, více živočišné výroby, více hnoje do polí, více zeleně, více polních cest a podob sadu a tak dále. Ale prostě každý to ví. Existuje dokonce jakási vládou schválená strategie, říká se jí strategie 2030. To byla strategie, na které prosím vás pracovali, řekněme,
prorežimní ekologové, jo? Takový ti prostě, co věříte Evropské unii a podobně. Ale není na ní nic špatně a jaksi patriotičtí kolchozníci, když to tak řeknu, by to podepsali taky. Bohužel je trošičku antibabišovská, i když teda se k tomu vláda Babišová vláda přihlásila, tak se proto nedělá vůbec nic. Je to tak, tady se ty louky sekají a vozí se to spalovat, aby se z toho dělal bioplyn nějaký a tadyhle ty věci. Ale ono, pane docente, ještě jednou, já jsem čet, mám k dispozici kroniku ze 17. století a tam se hovoří o Polabí, že se tam meandrovala jezera a Labe takovým způsobem, například původní, kdysi teda hrad Boleslavův, jak je tam dneska ten Tůň, tak to nebylo Labe, to byla jezera a je to podle písku, to věci zjistili. A to meandrující Labe a jezera, tak ta tam zachovávala ty lužní lesy, ale ty zemědělci v té době podle těch kronik si tam vedle, kde byla hodně spodní vody, dávali ty nejdůležitější plodiny, aby se uživili. Tedy to pro ně to bylo to obilí. Tím, že jsme narovnali ty řeky, tak nám to jako vodovodem proteče z tu republiku všechna jistě, voda pryč. Jistě. Zeptám se, nestálo by za to zase udělat ty meandry? Já vím, že by to byla práce, stálo by to peníze, ale zadrželi bychom vodu v české krajině. Tak to. Především doporučuji posluchačům, kdo to nezná, tak se podívejte na mapy.cz nebo na nějaký jiný takový server a podívejte se na dolní tok Moravy. To znamená, řekněme, taková ta oblast Hodonín, Nové Město, jo, Veselí nad Moravou, tamhle do těch částí. A uvidíte, že ty meandry tam ještě jsou. Ta Morava se regulovala, dolní Morava, velice pozdě, někdy v 70. letech. Dneska jsou z těch meandrů mrtvá ramena. A no, ještě to tam prostě je vidět, jak ta řeka tekla. Jo? To u Labe nebo jezery už asi vidět není, ale na dolní Moravě je to vidět jak na letecké fotce, tak na třeba turistické mapě naprosto skvěle. Jestli by to nestalo za to, no, nám nebude nic jiného zbývat, vážení posluchači. A já když slyším různé mluvící hlavy říkat, že budeme potřebovat zelený New Deal, Green Deal a podobně, ona to je pravda. My bychom opravdu potřebovali, aby se tyhle ty věci, nechci říct vrátili, ale řekněme, abychom si uvědomili, že to vlhké období těch 70. 80. let skončilo. Možná zas přijde za 50 let, jo? Ale si budeme povídat, ono je vždycky lepší tu vodu v té krajině mít, pokud to není povodeň samozřejmě, než ji tam nemít, že jo? Protože tak u velkých řek vznikaly a přežívaly a přežívají největší světové civilizace v pouštích, tom žádná sláva tak nějak obecně není, že jo. A takže my tu vodu budeme potřebovat stejně jako tu biodiverzitu vrátit do té krajiny. A vy říkáte, bude dostat peníze, no jestliže máme na to platit nějakých 30 miliard, oni to teď naštěstí snížili, ale léta jsme platili 30 miliard ročně solárním baronům, že jo, za službu, o kterou nikdo nestál, která byla naprosto k ničemu, ničemu nepomohla, jo, jenom si ju prostě vylobovali. Ano. Tak ty peníze tady jsou a byla by to samozřejmě i spousta pracovních příležitostí, a to nejenom pro práce dělnické, ale řekněme i pro práce nebo pro profese techniků a zahradních architektů a lesníků a botaniků a vzpomeňte si hydrologů a prostě i chytrých prací. A dokonce cynicky vám to řeknu tak, nás čeká teď v důsledcích viru asi poměrně velká nezaměstnanost, řekněme, nižších manažerských kádrů a tady těch nevládkářů, jo, tak tady té falešné předstírací ekonomiky. A když takovému člověku řeknete, půjdeš krumpáčem kopat, nebo bagříkem, půjdeš bagříkem kopat kanalizaci, tak vám ohrne nos, jo? Ale když mu řeknete, půjdeš bagříkem vracet vodu do krajiny, obnovovat ekosystémy, jo? Tak rozumíte mi, jo? Ono to zní přijatelněji pro toho městského intelektuála a ruku na srdce, tím bagříkem
se nakonec naučí jezdit každý a on bude rád. Jo? On bude raději bude jezdit pak říkem, než dělat nesmyslné PowerPointové prezentace o lidských právech. A takže my to fakt potřebujeme, ale bohužel se to neděje. Bohužel jsme zase ztratili další asi sezónu, že jo? Ale co je nejstrašnější, Evropská unie vymýšlí naprostý nesmysly. Včera jsem četl na Facebooku europoslance Alexandra Vondry, takový ten rozumnější odesák a občas prostě z něho vypadnou fajn věci, tak včera psal, že naprosto šílená EU chce v reakci na to, že je málo peněz, jo, že se čeká jaksi krize, takže chtějí šetřit na péči o krajinu, šetřit na biodiverzitě, šetřit na zadržování vody a všechno, co zbyde tady v těch eko škatulkách, nasypat na boj s klimatem. Jo? To znamená více větrníků, více slunečníků, pravděpodobně nesmyslné zalesňování, pravděpodobně více řepky, namísto toho, co by bylo opravdu třeba. Takže zase krásný důkaz, my prostě potřebujeme do té ekologie nasypat peníze a lidi, ale Brusel to chce dělat přesně špatně. Jo? Cokoliv Brusel vymyslí, je prostě špatně. Tohle už by dneska mohlo být axiom a pokud chceme teda dělat věci dobře, dělejme je přesně naopak, než nám budou radit tíhle s tím magoři. Viděli jsme to na opatření při tom koronaviru, nebýt těch národních, naprosto jasně, že naprosto jasně. Totálně na nic. Je to jenom, ale co říkáte tomu, pane docente, že namísto toho, když odešla Velká Británie a velmi významný dodavatel peněz do rozpočtu Evropské unie, tak místo toho, aby Evropská unie řekla, dobře, odešel nám jeden velmi silný platič, no tak my snížíme počty úředníků ze 60 tisíc třeba na 30 tisíc a budeme muset začít trošičku šetřit, tak oni místo toho chtějí zvednout všem ostatním členským státům poplatky tak, aby se ten výpadek z Velké Británie zaplnil. No já říkám... Já už na to neříkám nic, jo. Pakliže, a ono bohužel v tomhle mají pravdu asi pesimisté, kteří říkají, že naše vláda ani jiné středoevropské vlády nenajdou, jak se říká, koule na to do té Evropské unie praštit a normální opustit, normální prostě rozpustit nebo přimět k rozpuštění. Takže budeme hold platit, jo? Ale co na to říkám já? Můj názor na Evropskou unii je naprosto jasný. Můžu ho říkat pořád dokola. Prostě potřebujeme bombardovat Brusel. Jo, tam není vůbec co řešit. To je šílená, zločinecká, parazitní, zbytečná a škodlivá struktura. A jak z ní vystoupit, jak to udělat, proč to udělat, to teď asi není prostor na to řešit, ale správný postoj je být proti, takhle to řeknu. Jo? A teď zdá se, že se nám podaří ten virus nějakým způsobem, řekněme, omezit, potlačit a že ta Unie ještě tenhle ten otřes přežije, říkám to hrozně nerad. Ukazuje to na nedostatek, řekněme, fantazie, nedostatek vynalézavosti, nedostatek odpovědnosti od politické třídy, protože čím déle tady v tomhletom spolku bláznu budeme, tím to bude horší. Ano, pro zdraví společnosti, pro přírodu, pro zemědělství, pro politický život, abych tak řekl, pro prosté svobody občanů, a podobně. To znamená, Evropskou unii je třeba zničit, ale jak to udělat, kdy to udělat, nebo kdy se to udělá, to asi do přestávky nevyřešíme. Ono se to neudělá, to bychom museli udělat, jenomže oni se mě taky lidi ptají, no co teda máme dělat? Já říkám, tady nemají občani téhle země vůbec nic, žádné páky v ruce nemají, na to, abychom přiměli tu vládu, tuto vládu, aby o tom Czechzitu jednala. A jedinou možností jsou volby. Takhle, přiměli, aby o Czechzitu jednala. Já bych raději viděl
úplně jiné věci než jednání o exitu. Já bych raději viděl, a teď fakt, co by si Konvička přál k Ježíšku, jo? Já bych raději viděl, aby se na to vláda začala připravovat alespoň jako na variant. Což není dokonce ani nic proti bruselského, ani nic ilegálního, jo? Ale prostě tak, jako by rozumná vláda měla mít epidemiologické plány, tak, jako by rozumná vláda měla mít strategické zásoby, tak by rozumná vláda prostě měla mít obálku, co udělat s energetikou, pokud Evropská unie se rozpadne. Jo? Co udělat se zahraničním obchodem, co udělat se cly, co udělat, já nevím, s výměnou kádru, co udělat s podporou vědy a tak dále, a tak dále. Jo? A tohle to by prostě měla každá rozumná vláda mít spočítáno, stejně jako má spočítáno, co já vím, co udělat, pokud přijde, no nemá, jo? To je ten fór. Nemá, ano, nemá. Ale měla by mít, jo. A dokonce by tohle neměla ani být záležitost jaksi politických funkcí ve vládě, ale to by měli dělat ti koudelkoví čučkaři, jo. Aby, protože jakékoliv jednání o Chexitech a podobně, sice zní skvěle, ale měli bychom vědět, co se bude dít den poté, týden poté, jo? Kam poteče proud, co se bude dělat s poštou, co se bude dít na hranicích a tyhle ty věci. Takže tohle to ani tak nejde za vládou, ta je tam na 4 roky a je neustále okopávána médií a podobně, ale tohle to jde za státní správou, za všemi těmi experty z těch ministerstev a podobně, kteří by prostě tyhle věci měli mít a ne, přinejmenším variantně zpracovány, jo? Tady skutečně to, že je nemáme zpracovaný, je vysoká neprofesionalita. Protože představme si variantu úplně opačnou. Já vím, že nemyslitelnou a nepředstavitelnou. Ale představme si, že by ve Francii a Německu zvítězili ve volbách strany, které by prostě v pondělí ráno řekly tak, konec. Jo? Myslím, schválně jsem řekl ve Francii a v Německu. Jo? S něčím takovým by přece ti satelíti měli taky uvažovat a mít aspoň nějakou představu, co by se dělo, kdyby nám prostě Německo jednoho krásného dne řeklo, my už v té Unii nejsme. Dotace nebudou, jo? Všechny smlouvy padají, konec, hotovo, my si teď jedem pro sebe. Jo? Tak ona tady se je řada, existuje tady. Já vím, že to nestane, ale je to varianta, je to stejná varianta jako pandemie. Stejná přesně varianta, tak, měli by mít krizový štáb. No, podívejte se, vy nejste daleko od pravdy. Německo má připraveno emisi marek v případě, kdyby padlo euro, aby okamžitě mohli nahradit opět euromarkou. A to zase věřím, není záležitost politická, ale záležitost toho, že někde v tom státním aparátě na tuhletu variantu někdo myslí. Rozumíte? A tak to má být. Takže takhle by se to mělo myslet, co by bylo potom, kdyby to nastalo. Jenomže oni jsou, prosím vás, stejně euromarxistický, teď používám výrazivo Martina Kollera, jako byli kdysi eurobolševi nebo eurosovětský, nebo řekněme prosovětský. Oni si myslejí, stejně jako Adolf Hitler si říkal, že tisíciletá říče, Sovětský svaz se Sovětským svazem na věčné časy a nikdy jinak. A teďka si to říkají o té Evropské unii, ale ona každá takováhle velká říše jednou padne, protože se přežije, naplní svůj osud a musí se rozpadnout. Bohužel, já se obávám, a to si necháme po přestávce, já se obávám, že ta říše evropská, až se rozpadne, taky ovládnou muslimové. To si necháme po přestávce. Necháme si to po přestávce. Tak vážení přátelé, my si teďka s panem docentem dáme čtvrthodinovou přestávku, vám pustíme nějaké písničky a prosím vás, vzhledem k tomu, že se nám nepodařilo opravit ten mixák telefon, tak pište SMSky, nevolejte, telefon mi nefunguje přes do vysílání. Takže jenom SMSky a ty můžete psát už teď na to známé číslo do studia Vita 731 720 756. Já je panu docentu přečtu a on vám na něj jistě rád odpoví. Takže zatím. Zatím. Máme po přestávce a já jsem zase tady a volám pana docenta Martina Konvičku. Slyšíme se? Slyšíme. Takže ještě jednou dobrý večer. Tak, no, samozřejmě dobrý večer. Vzhledem k tomu, že nám mi nefungují telefony, tak znova opakuji, nevolejte, pište SMSky. Ale já bych rád slyšel ještě náš, než začnu číst první SMSky, váš názor na to, co jsme nestihli. Já jsem se dočetl,
že v Norsku, v Oslo, vyhlásili muslimové žádost na prohlášení Osla za muslimský, tedy islámský stát s právem šaria samozřejmě, a v případě, že jim to norské úřady nepovolí, nastoupí džihád. A je to tady už první taková vlaštovka, kdy chtějí muslimové přebírat vládu. Zatím jenom tedy nad Oslem. Ale jak to bude pokračovat? To je moje otázka na vás. No, tak to. Ona se ta záležitost s islámskou expanzí teď trošičku upozadila, že jo, tady tou pandemickou situací. Ale je třeba si uvědomit, že tady se nic nezměnilo ohledně těch zásadních, řekněme, demografických jevů. Evropská populace skutečně stárne, skutečně máme málo dětí, skutečně existují země a oblasti, kde už dneska Mohamedáni fakticky vládnou. Jo? Mm. A teď co Oslo? Oslo je pro srandu, že jo? Londýn má islámského starostu a už tam vlastně Angličané, rodili Angličané, tvoří menšinu. Spousta měst, Londýn není zdaleka jediný. Spousta měst v anglické oblasti Midlands, to jsou takové ty Birminghamy a Leeds a podobně. To je v podstatě už dneska, nový Pákistán. Severní Francie, Île-de-France, že jo, prostě oblast okolo Paříže. To jsou všechno oblasti, kde dneska není tak nějak žádným tajemstvím. Zamýšlejí se nad tím profesoři, prostě politologové, návrhy na to vytvořit ve Francii vlastně dva státy nebo dva právní systémy přicházejí nejenom ze strany jaksi džihadistů, ale i ze strany některých relativně mainstreamových patriotických politiků, řekněme. To znamená, ta západní Evropa se skutečně islamizuje demografickými jevy a neustálým ustupováním ze strany jaksi původních národů a jejich představitelů a taky zametáním těch problémů pod koberec. Můžeme spekulovat, teda respektive nemusíme spekulovat, čísla hovoří jasně, mezi prvními zeměmi, které budou nebo už mají velký problém, jsou, že jo, Švédsko, Británie, Belgie, Nizozemí, Norsko. Ono nešťastné a málo připomínané Norsko. Ale na druhé straně tady máme jevy, abych tak řekl, netušené, protože tady ta pandemická krize trošičku přece jenom zamíchala s kartami. Zamíchala s kartami v tom smyslu, že rozštěpila, řekněme, ty kazatele nebo ty šéfy těch západoevropských mešit. Jo, někteří nabádali pro dodržování opatření, dokonce zrušili ramadanové oslavy některé mešity, jo, nabádali, aby dodržovali ty rady, ti mohamedáni jejich. Jiné se chovali, abych tak řekl, odbojně, jo, že Allah se o nás postará, nemusíme se starat a podobně. Což mohlo nějakým způsobem zatřepat, teď jenom odhaduju, teď spekuluju, protože ty zprávy opravdu nemáme nikdo teď, jo. Ale mohlo to trošičku otřást takovou tou představou toho vítězícího a jednotného a všudy přítomného islámu na straně těch muslimských věřících. Takže paradoxně se ta situace toho islámského nástupu, toho skoro nezadržitelné vlny, řekněme, mohla tady s tou epidemiologickou situací trošičku roztříštit nebo zbrzdit. Co z toho bude, to si ještě netroufám odhadnout, ale a určitě přijde čas si to nastudovat a zjistit prostě, až bude po všem a abych tak řekl, až se vody uklidní, tak uvidíme malinko přestavěnou mapu. Jo? Ona i na Blízkém východě se situace malinko změnila. Všimněme si, že třeba Saúdská Arábie byla tady tou krizí zasažena hodně špatně a to i v tom smyslu, že měli jaksi případy a snad i úmrtí přímo v saudské královské rodině. Ta rodina je velká, ale prostě měli. Všimněme si, že takové ty super bohaté islámské země jako Katar, Oman, Spojené arabské emiráty patřili k první, nebo pořád jsou na prvních místech, co se týká protestovanosti populace
a dodržování těch karantén. To znamená, máme tady prostě, jo, ta situace je taková, že někde na předměstí Berlína nebo Stockholmu jsou prostě radikální kazatelé, kteří říkají, zabijí to jenom nevěřící a prostě Allah zařídí a nevšímejte si toho a podobně. A současně máme vlády těch zemí, které léta sponzorovaly expanzi islámu, ty se chovají velice zodpovědně, ty vlády, jo? Tam někde prostě kolem toho Perského zálivu. To znamená, že ta jednotná fronta nebo tak se nám malinko rozmlžila, rozbila. A co z toho bude, to já opravdu si v tuto chvíli netroufám hádat. Ale vím jedno, že náš středoevropský prostor se prostě nesmí dostat do vleku té postupující islamizace v západní Evropě. Nesmí za žádných okolností. A to, milí posluchači a posluchačky, i proto, že teď se ukázalo, že v podstatě vůdcové islámských komunit v západní Evropě jsou větší primitivové než ti islámští monarchové někde na arabském poloostrově. Je to paradox, i když ne zas tak úplně paradox, protože všichni víme, že v těch migračních vlnách a podobně byla z těch a je v těch, z těch zemí ta nejhorší svoloč, no, jo? Ta nejhorší zběř. Sebranka. A že ti různí katarští šejchové a podobně je samozřejmě využívali jako nějaké politické beranidlo a k získávání vlivu a sponzorovali tu migraci a podobně a sponzorovali ty mešity, ale jako by se prostě ti západoevropští radikálové, ta svoloč, začali vymykat kontrole v podstatě i svým sponzorům. Jo? Ta mapa se opravdu představuje a ledacos bude jinak. Ale ať to je jakkoliv, tak my nechceme být ani podaní, co já vím, katarského šejcha, ani podaní nějaké svoloče z nějaké berlínské mešity. Ty takže stěna. Zase jediná varianta, která je v každém případě správně, je rozpuštění Evropské unie. Ne, rozpuštění, ano, rozpuštění. Tak jdeme na a znovu, jo, aby nám bylo jasno, to není nic proti Francouzům, Němcům nebo co já vím, Švédům. Pokud oni si se svými zeměmi udělají pořádek a se svými problémy, buďme dál přátelé. Dokonce pokud tam budou islámské režimy, pokud budou chtít férově obchodovat, prostě udržovat korektní styky, buďme dál přátelé. Ale na úrovni já, pan, ty, pán a s pořádným plotem. Za prvé a za druhé nesmíme dopustit, nebo měli bychom se snažit nedopustit vznik čtvrté německé říše, o kterou se snaží Merkelová s Macronem. No ta čtvrtá německá říše už tady je, že jo, ale naštěstí je to ono, co si budem povídat. S těma německýma říšema to vždycky bylo tak, že zanikly na své vlastní vnitřní rozpory, jak by řekl marxista, jo. Vezměme si, kdyby ta Hitlerova říše nebyla posedlá rasovou teorií a pochodem na východ, tak by pravděpodobně sjednotila tu západní Evropu už v těch 40. letech, že jo. Kdyby, jenže hold, jejich vlastní ideologie jim nedovolila, abych tak řekl, to silné Německo vybudovat. Ocitlí se ve válce se zbytkem světa, že jo? A nikdo nemůže vyhrát válku se zbytkem světa. Ta současná euroříše, tam jsou ty rozpory taky naprosto jasné, že jo. Zničili si ekonomiku už teď. Teď nemluvím o pandemii, že jo. Ta jenom odhalila naprosto zničenou, vyžranou, předluženou ekonomiku a to oni chcou ještě pokračovat těmi klimatickými nápady a podobně. A současně si zničili, abych tak řekl, loajalitu svých občanů. Že jo? Jejich snaha vytvořit euro občana tou imigrací, tím dovozem jaksi lidí ze třetího světa, způsobila, že nemají, že tam není nikdo, kdo by byl loajální vůči tomu evropskému domu nebo evropské myšlence nebo tak. Jo? Prosím vás pěkně, kdykoliv slyšíte někoho, že říká, že věří v Evropskou unii a věří v evropskou myšlenku a je Evropan a podobně, zkontrolujte mu jaksi příjmy a výdaje. Jo? Takové blbosti říkají lidi jenom za peníze. A paradoxně často ani ne za peníze, které by měli nebo dostávali, ale za vidinu peněz. No, za to, že prostě si myslí, že když budou jako dostatečně loajální a dostatečně snaživí, tak jim nějaký ten grant nebo něco jednou přistane. Jo? Ale samozřejmě nepřistane, nebo přistane jenom málo komu, protože vždycky je jaksi hodně žádajících a málo vyvolených. Jo? Ale prostě follow the money, jak říkají jaksi anglosasové, že jo? A pak je naprosto jasné, že takové pitomosti
vykladají jenom snílci, kteří doufají, že jednou díky evropským dotacím či kyhočerta se budou mít dobře, nebo já nevím, co doufají. Přitom je evidentní, že nic takového se nestane. Jdeme na otázky tady. Pane Kapal, dnes jsem četla na Seznamu, to je otázka i na vás, pane docente, že Itálie zabavila dvě lodi neziskových organizací, co převážejí migranty. Hezký večer, Jitka z východních Čech. Já jsem to taky čet. Pane docente, je to v rámci italské prounijní vlády premiéra Conteho taková nějaká první vlaštovka, nebo já jsem teda to taky četl, ale oni zabavují ty, bylo to vysvětleno kvůli tomu uzavření hranic díky té pandemii. Tak jak to vidíte vy? No vidím to tak, že ta situace v podstatě donutila tu italskou vládu chovat se jako italská vláda a nikoli jako lokaj Bruselu. Nakonec zase ta velice podobnou analogickou situaci v podstatě máme u nás, že jo? Ona, i když ta Babišova vláda, některé ty kroky jsou takové polovičaté, nějaké, nejisté, řekněme, nerozhodné, až zavdávají jaksi důvod k různým podezřením, tak ta hlavní linie, kterou jsme tady viděli, byla naprosto správná. Jo? Včasné uzavření hranic, včasné zavření škol a tyhle ty věci. A zase i naše vláda to dělala jaksi vzdor hysterickým výkřikům z Bruselu, všimněme se. Ano, takže ano. Abych tak řekl ty reálné, ty objektivní okolnosti, ty danosti světa, či jak to nazvat, přinutili i toho lokaje italského, i toho Babiše chovat se prostě jako první ministři svých zemí a nikoli jako lokajové Uršuly tam nějaké. Jo? Takže vidím to zkrátka tak, že drolí se to, drolí. Drolí no a teď to, prostě otázkou je, kam až se to dodrolí a jak to až dopadne. A tady já vím, že čas na dotazy, ale já zkusím velice rychle, protože na jednu věc jsme v té první hodině zapomněli. Promořovači, že jo. Ta podivná skupina psychopatů. Dnešní novinky. Při druhé vlně koronaviru bude lepší populaci promořit, míní lékaři. A teď jsou tam opravdu dnešní novinky. Teď jsou tam nějaká jména, prostě nějakých bláznů, jak asi Šedivá z Motolské nemocnice a tak dál. Ale slyšeli jsme to od profesora Zimy, že jo, slyšeli jsme to od blázna Šmuclera a slyšíme to v podstatě dnes a denně. A je to samozřejmě medicínsky, epidemiologicky i eticky nesmysl. My se musíme snažit, aby žádná druhá vlna nebyla. Jo? To je to, co musíme dělat. A ne vymýšlet, že bude a budeme se promořovat. Promořovali se v Anglii a promořují se v Americe a mají tam desítky tisíc mrtvol. Jo? Ale co je podstatné? Podstatné je, a to bych tady promořovačům vzkázal, že pokud by se stalo něco jako druhá vlna, tak už by to Unie opravdu nepřežila. Takže kdybych byl jaksi více odpůrce EU než člověk, kdybych byl prostě magor, pro kterého je zničení EU vším, tak bych těm promořovačům držel palce. Jo? Protože to takzvané promoření by znamenalo ty desítky tisíc mrtvých, to si uvědomuji. No. A takže tady se dostáváme do velmi paradoxní, až zase bizarní situace, až komické situace, že ti sami lidi, kteří by chtěli zachraňovat ekonomiku a zachraňovat Evropskou unii, tak by současně tady chtěli mít ty desítky tisíc mrtvol, což by znamenalo úplný rozpad společnosti. V té Anglii on nenastal, v té Belgii on nenastal. Ale to proto, že jeden šok jde přežít. Jo? Ale rozumíte, co by se stalo, kdybychom tady, už jsme to zvládli, už bylo dobře a najednou jsme si to sami způsobili a Unie a volný pohyb a obchod a Německo a já nevím co všechno. Prostě pakliže by došlo na fantasmagorické představy těch promořovačů, tak to by teprve bylo peklo. To znamená, tady bych zaapeloval jak na kolegy patrioty, tak na kolegy eurohujery. My nesmíme něco takového dopustit. My musíme dopustit, aby žádná druhá, nebo my se musíme vynasnažit, aby žádná druhá vlna nebyla. A tyhle ty blázny, ty přednosty jakýchsi ústavů, kteří už s tou druhou vlnou počítají, tak tady znovu své oblíbené.
Ve středověkém městě za morové epidemie by visely na hradbách a bylo by to naprosto správné. Je to tak, protože oni se snad v tom vyžívají, ale teďka tady mám zajímavou SMS. Jasně, promiňte, já fakt se omlouvám. Ne, pořádku, to bylo důležité. Dobrý večer. Pane Kapale, včera k nám do Pardubic přijelo asi tak 20 až 25 letých sirotků. Mají obří kufry a typla bych si to na Pakistán, Bangladéš nebo podobné země. Bydlet budou na bývalém hotelu se syntéze Semtín, z kterého je už delší dobu ubytovna. Byli v Lidlu nakupovat a platili bankokartou se znakem Evropské unie. Mám je skoro naproti našemu domu. Tak o tomto příjezdu, já jsem se nikde, děkuji paní Janě z Pardubic, já jsem se o tom nikde nedočetl, nikde to nevím. Pane docente, slyšel jste, že by se sem měli nějací takovýhle mladíci dostávat? Já jsem to nikdy neslyšel. Za prvé neslyšel, za druhé mě už začal terén, takže nejsem už, myslím, přírodovědecký terén, takže už nejsem přilepen ke zprávám 10 hodin denně jako jindy. Ale té paní bych tady vyřídil, prosím vás pěkně, rychle kontaktujte poslance SPD za vaši oblast a pokud máte nějaké krajské nebo městské zastupitele za SPD nebo za podobné strany, které měly tohle v programu, rychle je kontaktujte, protože ti lidi jediní mohou konat. Konat v tuto chvíli znamená interpelovat, zjistit informace a hnát příslušné státní úředníky nebo kdo to zařídil k odpovědnosti, mediálně to rozmáznout. Protože zase neslyšel jsem o tom, že bychom kývli na nějaké sirotky, ano, a tak je to naprosto nepřípustné, protože to žádní sirotci nejsou. Protože, co si budeme povídat, nešťastný sirotek neunese velký kufr a už vůbec nemá platební kartu. Jinak já tohle to budu předávat opravdu tomu Okamurovi. To chce předat jak lidem z SPD, tak, ale teď myslím těm určitě, ale na té krajské a městské úrovni. Tam určitě někdo je, jo? Určitě kdo je schopen po těchto věcech jít. Je to teda pro mě je to velice nepříjemná, překvapivá zpráva, to bych se přiznal taky. Tady dotaz od Vojty. Dobrý večer, pánové. Otázka, bude mít nastavení penězotoku na oživení ekonomiky do těch v uvozovkách správných kapes vliv na další pandemii? Píše dotaz Vojta. Jezus Maria, to samozřejmě už je moc složitá záležitost, ale to, co se tady děje, to zase narážíme, abych tak řekl, limity toho našeho čorkaře, který nám dělá premiéra, jo? A to v tom smyslu, že snaha chránit jaksi velké korporace, které jediné ty rezervy mají. Oni ty rezervy mají na rozdíl od těch drobných hospodských a zemědělců a já nevím, řemeslníků a koho všeho. Ta úpěnlivá snaha chránit ty velké korporace může mít vliv na další pandemii v tom smyslu, že jak si připraví o prostředky a zdroje ten drobný a střední sektor. Jo? A že pak může být, když by nedej bože byla další vlna nebo nějaká další pandemie brzy, když by se to nedej bože stalo, tak může být těžší prosadit, řekněme, karanténní opatření, prosadit kázeň a podobně. Ano. Ono vůbec, já jsem tady viděl hrozně zajímavý jev, a to myslím se mnou budou posluchači někteří souhlasit a někteří ne, že řekněme ten korporátní, proevropský, dotovaný, neziskový, mediální sektor si v podstatě vzal ty drobné a střední podnikatele jako rukojmí. Jo? Vybavte si jenom, kolik ti různí Bakalové a ten Gazdíkové a podobně, jak si prostě brali do huby ten střední a drobný podnikatelský sektor. Jo? Jak je rok dlouhý, tak si na ně nevzpomenou. A najednou to byli největší bojovníci prostě proti opatřením a za uvolnění a podobně. Ale tady nešlo o ochranu pana hospodského, jo? Tady z Velešína. Tady šlo o ochranu těch velkých korporací. A mě moc mrzelo, že na tuhletu hru
skočila i část, řekněme, alternativních novinářů a publicistů. Ono, až se jaksi vody vyčistí a vlny usadí, tak nám to všem dojde a někdo si možná uvědomí, jak dělal užitečného idiota Bakalovi a spol. Tak ono to je, řekl bych, složitější v jedné věci, pane docente. Tyhle ty lidi z toho demoblogu a ty, kteří okopávají jenom ty kotníky, oni si vemou jakýkoliv důvod, aby mohli na vládu a na prezidenta útočit. Před nějakým časem, když senátor Kubera hovořil v Terezíně, myslím, že to bylo v loni na oslavě konce války, ano, tak tam jasně říkal o tom, že bychom si neměli nechat vnucovat změny výsledku druhých světových války a tak dále, a mluvil velice rozumně. A titíž senátoři, kteří dneska řvou, že ho zabil dopis z hradu, který mu poslala Čína, tak ty tenkrát, ti samí senátoři, já bych to tady našel, já to někde mám schovaný, ty jasně, jména, jasně, titíž se distancovali od slov předsedy Senátu. Tak tady vidíme jasně, že oni jsou vyloženě účeloví a mají jeden cíl a jeden úkol. Škodit této republice a je úplně jedno, koho k tomu použijou. Já s váma souhlasím. Je hnusné škodit v souvislosti jaksi s uctěním nebo hodnocením výsledku poslední války. Je srovnatelně hnusné, řekněme, škodit v souvislosti s hrozící nebo řádící pandemií. Ale pravdu máte, tihle lidi se nezastaví před ničím. A teď řeknu něco, za co se, co bych se říkat nemělo. Prostě karma je zdarma a ten účet vystaven bude a ten účet se jim nebude platit snadno. Ano, ano. Tady mám od Jirky z Karlových Varů, že on se rozčiloval, že jsou tam nějaké americké vlajky u pomníků, pieta, a tady už je článek na novinkách CZ domácí, teda odbor to. Radnice Sokolová, v Sokolově vlastně, nechala před pietou u památníku odnést americkou vlajku. Takže je to aspoň někdo teda měl rozum. Tak to, já myslím, že ne. Byli ve druhé světové válce proti nacismu opravdu bojoval Sovětský svaz, Spojené státy a Velká Británie a pár dalších zemí. A na jaksi konci nacistické okupace se zasloužily tyhle ty země společně. Samozřejmě můžeme si povídat, že ve Francii to byli víc Američani a u nás to byli víc Sověti, ale opravdu se zasloužili společně a k těm památníkům patří všechny ty vlajky. A je trapné zkreslovat tu historii na tuhle i na druhou stranu. Naprosto. Ale samozřejmě, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá a tohle to matfackování a tak dál. Ale zkrátka a dobře, stejně trapné jako odstraňovat Koněva je prostě nepřiznat těm Američanům ten podíl. To si povězme a prostě komu čest, tomu čest. Tak to, že zamřelo amerických kluků méně než sovětských, není prostě důvod tím nějak pohrdat, protože ti kluci rozstřílení na té pláži Omaha Beach prostě byli stejně rozstřílení jako ti kluci rozstřílení někde u Kurska. Domů se nevrátili. Pane docente, pokud by tam byla vlajka, tak jako jsem to udělal já v 85. roce. Patří tam prostě všechny tři nebo čtyři nebo obě. No. Já jsem tam 9. května, protože já neuznávám 8. května, já uznávám 9. května, protože to byl pravý konec války. Ten podpis, tamto, co podepsali Američani sami, tak to sami ani Němci neuznávali. Tak tam jsem vyvěsil vlajky Československa, Sovětského svazu, Spojených států amerických, Velké Británie a Francie. Správně. A tehdy, když na mě přišli policajti, tak jsem řekl, vy chcete zpochybňovat účast jednoho z těchto států na poražení nacismu? A bylo přesně vymalováno. Tak, přesně tak. Takže kdyby tam byly tyto vlajky, tak neřeknu ani slovo.
ale dneska je trend, že se zpochybňuje vůbec, když se vemte primátora Hřiba, který řekl, že přišli sem už Rusové do osvobozené země a že nás nepřišli osvobodit, ale okupovat. To je tak nehorázné otáčení dějin a faktů, že já jsem vždycky úplně rozčílený, protože já mám rád spravedlnost. Ona je v tom, víte, tady je, ono je legrační, jak někdy, jak se ty dějiny opravdu pohybují ve spirále. A tady bych tomu Hřibovi vzkázal, že on přesně předvádí to, čemu Havel říkal malé čecháčkovství a jako by se za to styděl. Jo? Protože Rusové k nám sice ve 45. přišli, ale mám pocit, že ve 46. řádně odešli. Jistě nechali si tady vlivové agentury a dělali neplechu, samozřejmě. Ale kdyby ve 46. si Češi sami nezvolili komunisty do čela vlády, tak bychom pravděpodobně, no, byla by velká šance na nějakou rakouskou nebo finskou cestu. Tak to prostě je. Ten průšvih jsme si nadrobili sami, myslím, ten průšvih s únorem, nebo když ne sami, tak jsme k němu alespoň značnou měrou přispěli. A momentální machírkování, že za to mohli prostě ti Koněvovi a Žukovovi kluci, kteří prostě byli úplně normální kluci a pravděpodobně chtěli někde milovat svou Natašu a poslouchat muziku a ne tady někde pochodovat po střední Evropě, tak tohle to zhazovat je od těch Hřibů prostě to malé, trapné čecháčkovství a je tak malé a trapné, že i ten Václav Havel by si před nimi odplivl. Tak ano, je to tak. Jdeme na další dotaz. Pro oba pány, co říkáte na dokument Green Deal, připadá mi to jako neokomunismus a nepřivede to Evropu na ekonomické dno. Dokument má dvě části, Mirek Skralup. Tak než dám slovo panu docentovi, tak za mě velice krátce. Ano, teď to je přece důvod, aby se dostalo ekonomicky Evropa na samé dno. Protože té globální moci ta Evropa, bohatá, soběstačná, hrdá, neposlušná, vadila, proto to všechno. Proto ta Evropská komise a ta Evropská unie, která vznikla jenom díky těm novým světovým pánům, tak proto oni dělají tady ty nový zelený úděly, aby tu Evropu totálně ekonomicky zničili, protože když ty lidi nebudou mít peníze v Evropě, tak se nebudou tolika bouřit, za kus žvance budou rádi a budou poslušnější. Takhle si to oni představují. Máte pravdu, je to neokomunismus a chtějí nás dostat na samé ekonomické dno. Tak no, to vidím já. Já bych k tomu dodal jednu hrozně důležitou věc, že ten v podstatě proti tomu Green Dealu jsou dneska, nejsem si teď úplně jistý, ale ten dokument udělal ten Patrick Moore, že jo? Je to tak, nebo není? Škoda, že nemáme telefon, protože teď jsem trošku chycený, ale jestli tomu dobře rozumím, tak to je dokument natočený spolu zakladatelem Greenpeace, toho globálního ekologického hnutí, té velkonevládky, abych tak řekl. Ano. A je to tak, tak v tom případě jsem v obraze a řeknu tolik. V podstatě to říkám pořád. Ta současná klimaticko-zelená politika, nebo co to je, není ani zelená. Ona prostě nemá nic společného, abych tak řekl, s těmi původními zelenými nápady nebo politikami nebo idejemi, na kterých vyrostlo v podstatě hnutí ochrany přírody, na kterých vyrostla zelená politika v těch 60., 70., 80. letech. A budu se opakovat do omrzení. Kdybychom dostali třeba u nás na Akademii věd za úkol vymyslet, jak naprosto zlikvidovat planetární přírodu, naprosto, prostě změnit tady planetu v poušť bez života, tak vymyslíme přesně to, co vymýšlejí ti dnešní magoři s Green Dealem. Jo? To znamená energii vyrábět neefektivně, všechno zalesnit rychle rostoucími dřevinami nějakými, všude pěstovat energetické plodiny, pokud možno za pomoci maxima
chemie, že jo, místo efektivních způsobů dopravy nasadit neefektivní, ekologicky neefektivní typu elektromobilů, jo, zlikvidovat současný průmysl a budovat nějaký nový, nevíme z čeho, jo, protože všechny tyhle ty věci jsou přinejmenším energeticky náročné, jo. Nemluvě prostě o dopadu na ekosystémy a na vodu a na přírodu a podobně. Zkrátka dobře, to, co vymýšlejí ti dnešní klima alarmisté, nebo jak jim nazval Green Dealisté, to nemá nic společného ani s ochranou diverzity, ani s ochranou klimatu, ani s ochranou jaksi ekosystému, ale je to přesně, aby se to všechno zničilo. Jo? A dělají to samozřejmě částečně, protože jsou navedení, částečně, protože v tom vidí velké kšefty, částečně protože prostě věří těm nesmyslům, částečně protože to je opravdu to totalitní uvažování typu poručíme větru, dešti. A vlastně tohle je dobrý a tady ještě s posluchačům sdělím jednu věc. Jsou známy měření, že jo, oxidu uhličitého a dalších skleníkových plynů teď v téhle době, v posledních řekněme 2 měsících. Jo? A nevím, jestli to tušíte nebo netušíte, ale oxid uhličitý dále stoupá. Ano. Dále prostě mírně stoupá. No a co se děje s klimatem, nakonec vidíme taky. Proč je to důležité? Prakticky stojí letecká doprava. Několik týdnů prakticky stála automobilová doprava. Prostě jezdilo se podstatně méně po celé planetě. Jo? Několik týdnů prakticky stála nákladní lodní doprava. Několik týdnů prakticky stál průmysl. Prakticky stál, znamená stál mnohem, všechno stálo mnohem víc, než v těch nejdivočejších fantaziích těch Green Dealistů. Jo? Oni neříkají, že by chtěli úplně zastavit třeba leteckou dopravu, oni říkají, že by lítali jenom ti vyvolení. Že jo? A teď prostě několik měsíců, nebo týdnu, nebo 2 měsíce, nelítal prakticky vůbec nikdo, ani ti vyvolení, a tak velké lodě nepluly, etc., etc. Jo? Takže my jsme tady teď měli 2 měsíce experiment, který šel za ty fantazie těch Green Dealistů, byl prostě ostřejší než všechny ty klimatické plány na rok 2030 a 2050 takýho čerta. A s klimatem, oxidem uhličitým a tak dál, to vůbec nehlo. Teď samozřejmě standardní odpověď je zhruba taková. Ty věci mají hrozně dlouhou setrvačnost, jsou to prostě geofyzikální procesy, které nejsou ze dne na den, ono to trvá, navíc zrovna je léto na severní, nebo zima, nebo co to bylo, prostě na severní polokouli a ne na jižní, všechny tyhle věci. Jo. Ale ta správná odpověď je následovná. Vždycky budou mít ty věci hrozně dlouhou setrvačnost. Když mluvíme pro Boha o teplotách oceánu a oceánských proudech a vzdušných masách, jo, a tak dál. To znamená, fajn, tak kdybychom teda v roce 2030, jak oni chtějí, dosáhli třeba situace odpovídající polovině situace za těch největších opatření. Jo, to zná něco málo. Jo, bylo by to skoro jako před měsícem, ale ne až tak úplně tolik. Taky by se zjistilo v tom roce 2030, že se s klimatem nestalo vůbec nic. Tak co by se dělo dál? Řeklo by se, má to moc velkou setrvačnost a budeme teda pokračovat, ještě prostě více průmyslu zlikvidujeme, ještě více řepky vysadíme, ještě více prostě elektromobilů nasadíme, ještě více nějakých rychle rostoucích dřevin nasadíme na místě prostě zachovalé přírody a dokdy. Vždycky to bude mít velkou setrvačnost. Zkrátka dobře, klima řídit nelze. Jo? Přesně já tak. Já nepopírám nějaký a možná i velký vliv člověka na to, co se děje a na to, co, ale ne, vůbec ho nemusíme popírat. Ale taková ta představa, že to je nalej vylej, jo? Že prostě 20 let jsme tady čmoudili s elektrárem, tak teď 5 let nebudeme čmoudit, ono se to vrátí na tu situaci před 20 lety. Tak to prostě není. Ty věci mají velkou setrvačnost, řídit to nejde, ale jde se zařídit tak, aby nám to nevadilo. A ono zařídit je, a zase bych se k tomu vrátil, ochrana biodiverzity, ochrana půdy, ochrana vody, ochrana krajiny a podobně, ale to už posluchači vědí. Tak tady mám zajímavý dotaz. Zdravím, zajímalo by mě, jak bude Barnevernet fungovat v islámu, ptá se posluchačka Divišová. No, Hoho, nebude. Já myslím, že to je jednoduchý, budou zabavovat dítka nevěřícím a dávat je věřícím, ano. Že jo? Nějak tak zhruba. Nebo respektive neslyšel jsem o tom, že by si tahle nacistická organizace
troufala na dítka jaksi Mohamedánu. To oni si troufají na Poláky, že jo, na Rusy, na Čechy, ano, ano, ale na ano. Mohamedány ne. Oni si troufají i na Nory, já jsem nedávno čet někde. No na Nory samozřejmě, na Nory no. Pochopitelně. Že jo? Já jsem někde čet, že to zkusili někde v nějaké islámské rodině a měli co dělat, aby je odtamtud policie dostala živý. Takže, no. Takže to vidíme, jak to bude fungovat. Tam já jsem spíš viděl takové nebezpečí, že představte si, že bude, že jo, ten Barney Werner je pravděpodobně stejně nezvládatelná a jaksi z řetězu se urvavší byrokratická organizace, jako jsou u nás třeba Česká obchodní inspekce. Jo? Prostě už jsou tak strašně přebujelí a tak šílení, že už si s nima neví rady nikdo. Jo? A představme si tu situaci, že tam přibývá Mohamedánu, přibývá toho etnicko-náboženského napětí, ale pořád je tam ten přebujelý Barney Werner, který ale jak mu ubývá norů a ubývá norských dětí, nebo bílých dětí, řekněme, tak je vlastně čím dál tím šílenější, že jo, musí vykazovat činnost každý takový úřad. Takže ta šance, že se to potká zrovna vaši rodinu, se vlastně zvyšuje tím, jak je méně těch domorodých dětí. Mm. A já jsem viděl spíše nebezpečí v tom, že domorodé rodiny budou raději akceptovat mohamedánství, než aby se nechali šikanovat tady touhletou zrůdnou organizací. A samozřejmě data na to nemám, ale nedivil bych se, kdyby tomu už tak bylo. A já bych řekl ještě jednu věc. Ti mladí, kteří teprve teďka dorůstají do reprodukčního věku, tak si rozmyslí, aby měli dítě, když vidí, jak po nich ten Barney Werner jde. A to není to je všechno samozřejmě, to jsou všechno pozitivní zpětné vazby ve smyslu čím hůře, tím hůře. Ano, jo? Ano, ano. V tomhletom smyslu. A to se samozřejmě děje a to známe, to v podstatě známe i od nás. Jo? Ne, že bychom měli Barney Werner, ale určitě jste slyšeli takové ty řeči přivez děti do tohohle světa, neuživil bych, neobstaral bych, nezařídil bych, později, nemáme na to. Jo? A to jsou ty první takové ty napinky vlastně k tomuhle, k takovému tomu, čím hůře, tím hůře. A už tohle ukazuje, že ta společnost je nezdravá. Je nezdravá, ano. Další dotaz. Zdravím, pánové. Na Slovensku dva debilové počmárali sochu Biľaka a už jsou odsouzeni. Hovořil o tom redaktor na Infovojně. Tady se přímo odstraňují sochy, nadává se prostě Zemanovi a to nebudu mluvit o tom debilním praseti Novotném. Tady se nic neřeší. Proč mlčí Babiš, Zeman a tak dále? Ptá se Petr Hlinsko. Já samozřejmě do Babišovy hlavy nevidím, ale typuju si, že tím chce tak nějak prokličkovat a ono to nějak dopadne, ono to nějak vyhnije a podobně. Takhle bych usuzoval jeho postoj, který je vlastně konzistentní přinejmenším. On myslí na sebe, ale současně se tak nějak přikloní nebo podvolí nebo skloní před větší silou. A protože mu není úplně jasné, co je ta větší síla a nějaké vlastní principy moc nemá a jeho vlastních kšeftů se to netýká ani v dobrém, ani špatném smyslu, tak to prostě nechává vyhnít. Takhle bych to viděl. Tak a teď tady mám dotaz na vás jako na biologa. Aha. Dobrý večer, pane Kapale a pane docente. Chtěla bych se zeptat na kůrovcovou kalamitu na Šumavě a jestli se tato zalesněná lokalita dá pro další generace zachránit třeba jinou skladbou lesního porostu. Děkuji, posluchačka Lenka od Uherského Hradiště. Máme 5 minut. A tohle bylo léta moje velké téma. Já jsem byl nezasahovač, pozor, nebo respektive omezený zasahovač a pokládám to, co tu politiku, která se na Šumavě prosadila, za správnou. Ale vysvětlit to by bylo hrozně dlouhé, ale možná jenom tolik. Šumava už dneska s kůrovcovou kalamitou nemá žádný problém. Jo? Samozřejmě, že tam pořád nějací kůrovci jsou a tak tohle se tam děje, ale paní posluchačce můžu poradit jenom jedno. Aby sedla do nějakého vozidla a na tu Šumavu přijela. A opravdu si prošla ty partie, které byly před těmi 20 lety, 10 lety, řekněme, kůrovcem hodně napadeny. A jsou tam, pozor, jsou tam partie lesnicky asanované a partie ponechané samovolnému vývoji a partie napůl, jo, tak nějak napůl ošetřené. Může tam za
jednodenní túru vidět prakticky všechno, ale po cestě je třeba se dívat na lesy Vysočiny a jede třeba takovou tou spodní trasou přes Telč, když pojede z Uherského Hradiště, jo, jak se to tam, Slavonice, Telč, takovou tou trasou, a tam uvidí opravdové neštěstí, a ten rozdíl je jednoduchý. A to stihnu. V horských lesích, kam smrk přirozeně patří a kam patří značná část Šumavy, tak tam ty lesy, kdyby nebylo lidského hospodaření, tak by fungovaly takzvaným velkým cyklem. To znamená, že v podstatě jednou za 150 let nebo 200 let nebo tak nějak ten kůrovec prostě přijde, obrovské rozlohy sežere, ty obrovské rozlohy často pak ještě zhoří, to jsme na Šumavě neviděli, ale v Tajze nebo v Severských horách je to docela běžné, na Urále někde, no a pak vyroste nový les. Vyroste přes takzvané přípravné dřeviny. Přes lesy v podstatě osik, bříz, jeřábu, pod tím ty smrčky jedou. Jo? A to je v horských polohách naprosto normální postup, který tam prostě byl, co lidstvo je lidstvem. Naposled za Karla Klostermana, když se tam dělo přesně to samé, co nyní. Jo? 150 let, 130 let. Kdežto na té Vysočině nebo v Nízkém Jeseníku, to jsou polohy podhorské, to jsou polohy v podstatě chlumní, kde smrk opravdu přirozeně nepatří, kde je pěstován v podstatě plantážnicky a kde ho teď tvrdě a škaredě zasáhly ta horká léta. Jo? A o tom, a tam uvidíte tu opravdovou katastrofu, tam uvidíte ty kilometry a kilometry opravdu suchých plantáží, se kterými se teď neví, co s tím, je obava, že zalesnit nepůjdou, smrk už se tam sadit nemůže, protože hold to klima se nám trochu změnilo, je teplej. Jo? Před těmi 150-200 lety, když se ty smrkové plantáže na Vysočině nebo v Nízkém Jeseníku nebo v Oderských vrších sadily, tak prostě bylo o ty 2 stupně méně. Jo? To je prostě fakt. Jo? A bylo vlhčej. A tam je to neštěstí. To opravdu to neštěstí není na Šumavě, tam je ten proces úplně normálně v pořádku. Jo, takže přijďte na Šumavu, ale vemte to přes Jižní Vysočinu. Tak já se zeptám, vy si myslíte tedy, protože nemá cenu už další dotaz za to, vy si myslíte, že kdyby se ten kůrovec nechal vyřádit, tak za nějaký čas by se ten les přirozeně... Ale to tam je na té Šumavě. Ta kalamita takzvaná, nebo to řádění, začalo v roce 1996. Takže tam už dneska máme oblasti, kde se nechal opravdu vyřádit, a nejsou to malé oblasti, jsou to tisíce hektarů v té jadrové zóně toho národního parku, a tam už dneska nepoznáte, kde řádil. Jo? Tam jsou dneska 3-4metrové smrkové hustníky a vypadá to tam úplně stejně, pane redaktore, jako kdyby tam někdo ten les vytěžil a vysadil a ten les tam 25 let rostl. Jo? Jako samozřejmě úplně stejně ne, když půjdete blíž, tak uvidíte, že tam není jenom smrk, je tam víc jeřábu, leží tam na zemi to už dneska rozetlené dřevo, že ty smrčky nejsou v řadě, jo? Ale už jsou tam prostě oblasti, já vám můžu poslat spoustu vlastních fotografií, kde o tom už prostě není debata. Tam se tam život ukázal. Jo? A šermovat jaksi šumavskou kůrovcovou kalamitou je dneska farizejské, protože to je 20 let starý příběh. A ten příběh je ještě zábavný tím, že občas takoví ti lesočeši, to LČR a prostě ty korporace, uvědomme si, že to jsou korporace, úplně stejné jako Agrofert, jo? My máme jenom, oni jak nosí prostě tu uniformu a známe ty filmy Polizevčí skalou a tak s nima máme tendenci sympatizovat, ale ono je zábavné, jak ty korporace svádějí situaci někde na Vysočině nebo na Severní Moravě na tu Šumavu, že kdyby na té Šumavě, tak by nám to tady nenalítalo, ale prosím vás, na té Vysočině a na té Severní Moravě řádí jiné druhy kůrovců, původem teda mimochodem ze severu, z Pobaltí, z Polska a tak, takže to je celé prostě naprosto bizarní obvinění a prostě, když uslyšíte nějakého ministerského úředníka v lesnické uniformě něco vykladat o lesích, uvědomte si, že to je úplně stejné, jako kdyby Babiš mluvil o zemědělství. Uvěřujte, ale prověřujte. Jasný. Pane docente, máme 21. hodinu. Díky, že jste si na nás udělal čas. To já rád, ale mezi tím se nám udělalo tmavenku nebo takové šero a myslím, že dnešek už si zasloužíme asi volno. Co vy na to? Já si myslím, že jo. Takže
vám přeju hezký víkend a zase někdy naslyšeno. Napodobně přeju všem posluchačům, aby pandemie přestala, abychom byli ještě chvilku opatrní a aby hlavně nepřišla žádná zatracená druhá vlna. Tak. Dobrou noc. A ještě poslední věc vám řeknu. A já se zítra jedu podívat se ženou a ukázat jí na nádherný soutok Labe s jízerou. Běžte do toho a prostě bude sice trochu chladněji, ale je jaro a víte jak, díky za každé nové ráno. Přesně tak. Takže tak, mějte se hezky a dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Martinem Konvičkou a já teď si pustíme Tomáše Ortela z písnice Oceán, když jsme byli u té přírody a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a odsud ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.